Dobré odpoledne, dámy a pánové. Děkuji, že jste dorazili na panel, který se jmenuje Bezhotovostní společnost bez překážek. Moje jméno je Maria Staškevič a pracuji pro Českou fintech asociaci a nejbližší hodinu a něco budu se bavit se svými hosty o tom, jak stát spolu s komerční sférou můžou nám zjednodušit transakce. Na začátku jsem chtěla položit otázku všem a omlouvám se těm, kteří byli na prvním panelu, protože bude trošku podobná. Podala jsem si velmi podobný příklad a chci se vás zeptat na to, kdo z vás v poslední době vzal, vytáhl si z peněženky hotovost a šel zaplatit za pokutu nebo nějaký poplatek na úřad. Kdo z vás používá často hotovost v těch případech? Není vás mnoho. Já jsem naposledy svoji pokutu za rychlou jízdu zaplatila během čekání na tramvaji ve zastávce. A kdybychom tady měli trošku vyspělejší technologie, které by používal stát, tak třeba ta informace o té pokutě by mi přišla do nějaké aplikace, třeba která by se jmenovala aplikace Portál občana. Dostala bych notifikace, že nějakou pokutu mám, kdybych s ní souhlasila, tak bych ji automaticky v této aplikaci zaplatila. Bohužel tam ještě nejsme, ale to je jedna z těch ukázek, čem v podstatě bezhotovostní společnost je a jak moderní technologie můžou odstraňovat přepážky, které tady fungují v podobě úředních hodin, nutnosti se někde dostavit osobně nebo doložit něco na papíře. V bezhotovostní společnosti vůbec nejde o to, abychom rušili bankovky nebo mince. Tady v podstatě to děláme sami, protože... pardon, netřesí. Jeden slavý způsob chce něco naznačit. Takže bezhotovostní společnost neznamená rušit bankovky ani mince, ale jak říkám, to děláme sami. Máme tady v České republice 11 milionů karet, máme tady téměř 2000 terminálů, kde můžeme platit bezhotovostně. Minulý rok, pokud jsem platil, proběhlo tady téměř 700 milionů bezhotovostních transakcí a 2/3 z nás používají online banking a nakupují online. Takže my tu hotovost rušíme, protože je to pro nás mnohem pohodlnější provádět transakce digitálně. V České republice bohužel nejsme ještě tak vyspělí, co se technologií jejich využití týče jako ve Švédsku. A právě proto naši debatu začneme krátkým rozhovorem s Sašou Krstič, která přijela do nás ze Švédska. Now I will switch for a while into English. Sasha is born and raised Canadian. She's worked for MasterCard and other payment companies for quite a lot of time, so she's got experience. Right now she's based in Sweden, which is by far probably the most cashless society in the world. Sasha, Riksbank, which is the central bank of Sweden, recently mentioned a couple of interesting numbers. Only 1% of the total volume of transactions is in Sweden is done in cash. Well, less than 1 in 5 transactions in stores is done in cash. And in the last 6 years, if I'm not mistaken, 40% of cash was taken out of the circulation. What are the reasons that Sweden became such a cashless society? I mean, to what extent was the role of the state instrumental to that? So a few things. So let me just say thank you very much for the opportunity to be here. It's quite special for me because not only am I a Canadian living in Sweden, my family roots are Serbian, so I was the first in my family to be born in Canada. So it's quite nice to have a kind of a full circle coming back to Europe. But it also translates to my experiences in terms of living in what I would call a cashless and digital society. So I think the theme of today's conference is very relevant because I don't think that you can have one without the other. It is very much about connectivity. And the numbers you gave are quite staggering, and just as a personal example, and then I'll give you some thoughts on why Sweden has evolved the way it is. It really is remarkable to come from a country like Canada, which we actually think, or at least I thought, was fairly cashless already. So when I left Canada, we had 30% of transactions were contactless,
Most people were using credit and debit cards on a daily basis, but I still had a $20 debt bill in my wallet, and I still went to the bank machine probably once every 2 weeks. I can tell you, living in Sweden, I have been to the bank machine in the past 2 years, probably 6 times. I can count in less than 2 hands. And I frequently walk down the street and see stores that say we are cash-free with signs on the door, and they range from dry cleaners to coffee shops to furniture shops. So there really is a very big range. And so to your question on why is Sweden moving towards being a cashless society, I think there are three key principles, if you will. One is a bit of history. History, culture, and purpose or intention. On the history piece, I think it is important to acknowledge that Sweden has a very long history of transparency, of registering the population. So it goes back to the 17th century. Personal ID numbers and social security numbers were introduced in 1974. They start with your birth date and a series of other digits. That was actually managed by the Church of Sweden until 1991. It wasn't only until 1991 that personal registry was taken over by the National Tax Agency. So it's interesting to see the history from that element. That history and that level of transparency also connects very strongly to a very strong foundation of the tax payment. So Swedes are very comfortable, Swedes are very used to paying high levels of tax and regular tax rates, and they have over time seen the benefits to public sector services such as education, such as healthcare, etc. So that's a little bit of the history, which I think is important to acknowledge. The second is the culture. Sweden has an incredibly strong culture of innovation. And if you take a look at a population, number should sound relatively familiar, of about 10 million, and you think about some of the names that you associate with Swedish innovation globally, Spotify, Skype, Candy Crush, Minecraft, so a range of industries from payments and banking to communication. So they have a strong history of innovation, which means they are also very early adopters when it comes to technology, innovation in their everyday lives and in government services. And the third, I would say, is intention. And what I mean by that is, as Sweden has moved towards initiatives like Bank ID, like increasingly electronic payments, that has come with very clear intention and key stakeholder management. And an example of that is, when there is a move towards Bank ID, and we can talk about that in a few minutes, it's very clear what the value is to government, what the value is to merchants and retailers, what the value is to consumers. And so all of that is very carefully considered, and I think it has been not only considered, but very clearly communicated, and so it makes it easier as a very transparent society to move those things forward. And so I think it started very much with authentication and has moved towards cashless. I think that the Czech Republic definitely fulfills at least two of the points that you mentioned. I mean, there's a huge innovative potential and intention on the part of the government and companies to go forward. So I'm not quite sure about the transparency, but I think that's something inherent in Central European, of course, communist mentality. You, but also in the previous panel, mentioned that companies are instrumental in spreading the technological innovation. In the previous panel, we heard that in Estonia, the equivalent to the bank ID that we'll talk in a while was introduced in early 2000, but only because the banks decided to adopt it was the service then spread to other services. In Sweden, banks, it were banks that came together and implemented the service of Bank ID, which is sort of an electronic identification solution that allows users, individuals, to do agreements online. This Bank ID was also critical for another mobile application that was, again, created by major Scandinavian banks. The application is called Swish and allows you to pay via your mobile free of charge. It's not quite often that competitors come together and for the benefit of the customer and create such solutions. But of course, that they must have seen their own business in that. How come it happened in Sweden? So I
think there's two things that you've touched on there. What's the role and the interaction between the government and public sector or private sector in moving initiatives forward? So the Mobile Bank ID and the Bank ID initiative was actually, the ID initiative was something that was initiated by the government. But they very quickly, because in Sweden you have multiple ID cards, you can have multiple ID cards, there isn't a single national ID card, but there is a single national ID number and your personal number or your social security number. So there was an interest in having some greater standardization, but the government very quickly realized that it's not their core competency to do that. And so the banking market in Sweden is quite concentrated. There are four or five large banks, and they have a history of collaborating on industry-specific movements that will move the industry or the company, the community and the society forward, and competing on things that lead to differentiation. So the example of Bank ID was it was five or six of the banks that got together to create Bank ID that really then enabled both authentication and e-signature. And just to give you a sense, this has been in place for approximately 10 years in Sweden. And again, a population of 10 million people. In 2017, there were 2.5 billion Bank ID transactions. And so that means people, 2.5 billion transactions of people signing into their online banking, signing into government services to book a doctor's appointment, signing into university to see their grades. So an incredible number of use cases that people are using very repeatedly. And from a consumer perspective, because I think that's actually one thing that's quite critical, is how does the consumer, how do each of us as consumers benefit from this? Imagine that for every time you need to log into any of these services, it can be on a dongle, but most people have it on as a soft token on their phone. It's simply your social security number and a four or five digit password that you log into on your phone. From a Canadian perspective, just to draw the contrast, if I was to log into the government to pay my taxes, my bank to check my balance, my university to check my grades, I would have three different logins, three different passwords. So from a consumer perspective, it's a brilliant solution that is very simple and very, very secure. And I think that's part of the reason that they've had a very strong take-up. Another example where we see banks coming together to actually figure out how to move society forward and then compete on what actually drives money from them from a consumer perspective is if you look at the ATM network. So as cash has been decreasing in Sweden, there's been obviously a significant drop in the number of people visiting ATMs to withdraw cash. And so the banks very quickly realized that it wasn't within their core revenue stream, where it was going to be considerably less revenue and more expensive for them to manage individual ATMs. So they have created an ATM management company. If you come and visit Sweden, you will see that all of the ATMs are branded the same. They're in the bank branch and they're in outside the bank branches, so they're associated with the bank branding. But the behind the scenes maintenance, upgrade, all of those systems are all run by a joint company. And so what that enables the banks to do is then really compete on customer service and really compete on customer value. And so I think that has enabled, I think, entire society to think about how do we have effective authentication, how do we have effective systems, which leads to more use of systems and less use of cash. If I could just give an example of where the government also has recognized that there is benefit from a policy perspective, specifically around cash, to drive cash out of the system. Sweden has historically had very little gray or shadow economy, but there are pockets. And those pockets clearly cost the government dearly from a taxation perspective. And so two examples that were introduced probably 8 or so years ago are in the areas of construction and in cleaning. And what was clearly recognized is labor in both of those were obviously done clearly under the table, often paid in cash. And so the government really looked at how do we create two-sided policy that drives this cash out of the system, increases taxation, and also increases the registration of small businesses to create more entrepreneurship. So what they did, just to give you an example on the cleaning side, is if I decide to hire a cleaning service for my home, and that cleaning service costs me 1,000 kroner, I get a tax break of 50%. So I pay the cleaning service 500 kroner. The cleaning service then submits a request to the government for effectively a subsidy or a tax break of 500 kroner to equal the 1,000 kroner. In order for them to be eligible for that, they have to then be a registered company.
They have to pay taxes, they have to have people on their payroll. So it has worked to a way where the cost of running that system for the government is actually more effective than it's worth the cost of the system to draw that money into the tax base and to keep and to encourage more employment for people that were working under the system. What's critical is with these people who have now been employed through these companies is they will then have a registered social security number, which means they now have access to healthcare, to education, so it creates this ongoing benefit, I would say. I think both the government and the commercial sector clearly understands the benefits for the customer, but still it's not always the case that banks, and I think Mr. Solomon can tell us later about his experience from the Czech environment. The banks do not want to cooperate, and this is going to be part of our debate later, for example, in regard to Czech Open Banking Standard. Still, I don't think I quite understood why it were the Swedish banks that decided to cooperate. I think it goes back to my original point, is that really is a starting point of history of openness and transparency, but I also think it's very clear the banks are in it to make money. They are commercial entities, and they will make money on, and they will invest in the areas where they can drive more revenue. And things like, and I'll give you a very good example. You mentioned Swish. So Swish is a joint entity created by six of the biggest banks in Sweden. It is a peer-to-peer money transfer solution where I can send money to you, to your mobile phone number. It's a real-time payment that comes out of my account, goes into yours. There is no cost to that for the consumer. The challenge for that is there is also no revenue model for the banks. And so the banks have launched this system, which now has 10 million out of 10 million users, 10 million citizens, 6 million active users. And so now there's a question of how do the banks start to create a revenue and value for them, because they have created an infrastructure that is moving, and they saw a need for moving P2P payments and getting that last little bit of cash out of the system. You and I go out for dinner, how do we split the bill? It's easy enough to do it over your phone. There is quite an unexpected consequence of cash decline, mainly in Sweden, which is the following. The central bank is responsible for supplying money, but since there is no demand for banks and notes, Riksbank again, the central bank of Sweden, started to investigate the idea of introducing a krona. I was wondering, what's the reaction of the business sector in Sweden to ADS? So I think as a starting point, it's my personal opinion, it's particularly interesting that the Swedish central bank is investigating e-kronor, because we also have to take into context that the Swedish central bank was one of the first banks in the world to introduce paper currency. So they have also, goes back to that very strong history of innovation. But I think it's an interesting question, and I think it has a lot of discussion to be resolved. And what I would say around that is, one, what is the purpose of introducing an e-kroner? I mean, we heard on an earlier panel today, from the representatives from Estonia, that most of us, our currencies are digital today, right? Like, we trust the digital systems that manage our currency. So do we need a new e-kroner or a new digital currency? And so the question, first question for me would be, how does the central bank, given that it's one of its core requirements is to issue currency, what does that look like in a new business model? And is that something that a central bank needs to continue to do, or does it refocus on all of the other key core competencies a central bank provides to society, like fiscal monetary policy, etc.? So I think there's a bit of a philosophical question there. To your specific point about how is it being, what's the reaction within Sweden, I think right now there is a lot of openness to the discussion, but quite honestly a bit of confusion about what it means, because the range has been everything from how do we create a backup for a system that no longer requires paper money, to how is it actually executed. There has been actually conversations about consumers and citizens having a bank account with the central bank. And so then you start to think, as a consumer, and how do you explain that to, I have a bank account with my commercial bank, but now I have to have a bank account with the central bank as well. So I think the short answer to your question is there's a long discussion that still needs to happen over the coming months about what the true purpose is, and how do we, once we define what that true purpose is,
how do we find the right partners? And I think it is different partners than would have historically solved a problem or a conversation around paper money and switch it into a digital world. Yes, I think there's a long way for countries like Sweden and others to adopt a krona, and I think we have much more pressing issues to solve both in Sweden and in the Czech Republic. Sasha, thank you for your introduction. You'll stay on the panel. I'll get back to you later. Sure, I'll put on my headphones. Yes, ask you for reactions to our debate in Czech. Tady v panelu už mám další hosty. Máme tady na místkyni ministerstva financí paní Lenku Dubákovou, člena bankovní rady pana Vojtěcha Bendu a předsedu představenstva největší české banky pana Tomáše Salomona. Dnešní konference si klade tu hlavní otázku, co stát spolu s komerční sférou můžou dělat společně, abychom nám všem zjednodušili provádění transakcí. Bych tady viděla asi tři hlavní oblasti, kde tyto dva sektory můžou spolupracovat. Jednak stát měl by podpořit, nebo jsme měli nařídit přijímání bezhotovostních plateb a vytvořit něco, o čem jsme se bavili částečně v prvním panelu, něco jakýsi e-shop pro veřejné služby. Část těch funkcionalit možná získáme k 1. července, jak nám bylo řečeno panem Felixem, ale nebude to bohužel tak pohodlný, že bychom tyhle záležitosti mohli vyřizovat rovno na svém mobilu. Druhým krokem určitě je elektronizace administrativních procesů a tady zajímavým příkladem je nevšemi podporovaný zákon o EET, který měl možná i pozitivnější pro některé vedlejší účinek, a to nárůst počtu a terminálu a bezhotovostních transakcí. Myslím, že to číslo je 35 000 nových terminálů za poslední rok, což není úplně málo. A já jsem osobně si všimla z vlastní zkušenosti v obchodě, kde často nakupuju dárky od Fatry. Obchod vždycky byl proti přijímání a bezhotovostních transakcí. Myslím, že právě kvůli zavedení EET se trošku změnilo jejich nastavení a už tam můžu za dárky zaplatit kartou. A třetím hlavním úkolem státu z mého hlediska je vytváření takových podmínek, aby na trhu vznikaly nové a konkurenční služby, které využívají moderní technologie. Z pohopitelných důvodů samozřejmě finanční sektor je hodně regulovan, aby chránil naše finanční prostředky. Ale tahle regulace neměla by omezovat vznik inovací. Myslím, že to byl jeden z hlavních důvodů, proč Evropská unie se před časem rozhodla přijmout směrnici, o které jsme už taky slyšeli v prvním panelu, PSD2, která liberalizuje bankovní infrastrukturu. Ta směrnice je založena na myšlence otevřeného bankovnictví, které vypadá víceméně tak, že třetí strana, samozřejmě s souhlasem majitele účtu, může přistoupit k účtu nebo k datem na účtu a poskytnout službu iniciovaný platby nebo analyzovaný dat o našem finančním chováním, což má často velmi pohodlné využití pro zprávu našich osobních financí, připravu nějakých rodinných rozpočtů nebo dává nám velmi hezkou grafický hlavně zpětnou vazbu o tom, jak my se finančně chováme. Jaká budou další využití otevřeného bankovnictví je víceméně na nás, na naší podnikavosti. Teď bych se konečně už obrátila k našim českým hostům a první otázku zamířím na pana Salomona, který kromě toho, že dneska vede největší českou banku, má i své zkušenosti z fintech sektoru. Má za sebou projekt, který se jmenuje Mobito a který přinesl na český trh platby mobilem. A otázka zní, co podle vás nejvíc brání vzniku a prosazování se na trhu nových finančních služeb a využití moderních technologií? No, já nevím, jestli tomu něco brání. Fintechy a nové startupy rostou jak houby po dešti. Banky na trhu se taky snaží inovovat a přinášet nové služby. Ty dva světy se v určitých názorech a pohledech na ten svět
míjejí a já věřím, že si budou čím dál tím víc rozumět. Jo, to je, já mám, tak jak jste zmínila, zkušenost z obou stran, nicméně je potřeba říct, že doba, kdy jsem se věnoval mobilním platbám a infrastruktuře kolem nich, je zhruba 10 let pryč. A ten technologický svět a věci, včetně těch regulatorních podmínek, se významně změnily. Jo? Jako, a já si myslím, že k lepšímu a správným směrem. Z tohohle pohledu jako nemám vůbec pochyby. Nicméně, když jsme zakládali tu společnost Moped a uvažovali jsme, tak srdcem celé té služby byl takzvaný real-time transaction center, což není nic jiného, než to, co dneska jako zmiňujeme jako určitá platforma pro instantní platby, to znamená schopnost převést peníze z jednoho mobilu do druhého v reálném čase, jo? A tak, aby to jedna i druhá strana zaregistrovala. Licenční řízení, protože my jsme tenkrát jako byli od začátku odhodlání, že to prostě chceme vytvořit jako reálnou platformu pro celý trh, čili ve velkém, a řešili jsme to vůči aktuální směrnici o platebním styku a vydávání elektronických peněz. To licenční řízení nám trvalo rok a půl a vůbec nebylo snadné a stálo nás spoustu peněz. A když jsme se potom na konci podívali právě na srovnání té infrastruktury, kterou jsme museli mít k dispozici versus nově začínajícího startupu, tak jsme zjistili, že jsme zhruba o 1 000 000 Kč měsíčně na operačních nákladech dražší. A já tím chci jenom demonstrovat ten rozdíl mezi regulovaným subjektem a startupem, který jakoby věří, že bez toho, aniž by se potkal s tou regulací, tak bude poskytovat dobrou službu. Takže já mnohem víc věřím v partnerství mezi startupy a inovátory na trhu a bankami nebo jakýmkoliv regulovaným subjektem, protože věřím, že když z jedné strany jde snaha o zlepšení služby a z druhé strany přichází totéž a určité porozumění, takže z toho může vzniknout něco dobrého pro zákazníka. Takže mě do polohy, jakože by banky nebo banka, konkrétně Česká spořitelna, měla konkurovat a vnímat fintechy jako konkurenci, nedostanete, protože to tak nemám. Nemáme to tak, my jsme připraveni s nimi spolupracovat velmi aktivně, pořádáme platformy, kde se potkávají tady tyhle ty zájmy, a první API jsme bez ohledu na aktuální platnost PSD2 otevřeli už v roce 2015. Jo. Takže to je spíš filozofické nastavení vůči tomu, na co jste se ptala. Moje otázka nemířila tolik na to, jak vnímáte fintech společnosti. Já myslím, že po obou stranách to pochopení a ten přístup je úplně stejné a myslím, že bez sebe nemůžeme v určitém smyslu žít dnes do budoucna. Mě spíš zajímal ten váš pohled i člověka z největší banky, jestli je něco v stávající regulatorní oblasti, co byste rád taky sám chtěl změnit? Chtěl bych, aby jsme si zjednodušili výměnu informací, aby jsme zrychlili jakoby přenos dat mezi regulátory a bankami, protože postupným zaváděním dalších a dalších podrobných reportů si myslím, že nás to jednak stojí spoustu peněz a na straně regulátora to vyžaduje strašnou spoustu schopností a analytických vědomostí. Jsme otevření, aby jsme s regulátorem sdíleli všechno, co potřebuje, to znamená takový ten interface pro mě úplným snem je vlastně konkrétně jakoby plnohodnotné API, tak aby regulátor viděl de facto do všeho, co děláme na denní bázi. My tak nechci nikoho zdržovat, ale jsme teď pod určitým tlakem do určité doby zavést takzvaný denní přehled o všech jakoby změnách pozic v likviditě, jako takzvaný denník obchodníka na denní bázi, což znamená vygenerovat obrovský report každý den. Nevím, kdo se na druhé straně na to bude schopen vůbec podívat. Takže pro mě by bylo mnohem lepší, kdyby jsme prostě vám otevřeli API, kdybyste se mohli podívat na cokoliv, co vás zajímá, a pro nás by to bylo snazší a pro vás transparentnější. A tak to je tak, jako já si myslím, že to tam prostě směřuje, jo, ale otázka, jak rychle a jak státní správa, tak i regulátor se vlastně s tím technologickým pokrokem budou schopni vyrovnat. Nám to taky
jako dělá problém. Já se nebudu tvářit, my jsme banka ze 190 a víc letou tradicí, máme strašnou spoustu systémů, který musíme uklidit, ale myslím si, že to vůbec není tak, když se nás někdo staví snažit do role, jako, že se bráníme tomu pokroku, anebo se nějakým způsobem opevňujeme proti novým technologiím, to je přesně naopak, aspoň v našem případě určitě. Jste zmínil a celá zajímavý fakt, který potvrzuje spousta členů, kteří jsou združeni v naší asociaci, ale nejenom, a to otázku licenčního řízení, které v vašem případě trvalo rok a půl. Děkuji taky za ten komentář ohledně všech těch dopadů, které na vás má regulace. My tady na jedné straně máme stavu o liberalizaci prostředí a jakýsi prosazování myšlenky otevřeného bankovnictví. A na druhé straně ta směrnice, kterou jsme zmiňovali na začátku, abych jenom pro vaši informaci řekla, vstoupila v platnost 13. ledna, takže už je to aspoň teoretický svět, ve kterém bychom měli žít jak banky, tak menší firmy. A nicméně ne všechny banky, tady Česká spořitelna jednou z čestných výjimek, jsou technologicky připravené na to, aby se otevřely. Sankce pro banky za to, že svoji infrastrukturu neotevřou a způsobem, jaký je využitelný v písemném prostředí, pro některé z bank nemusí nutně odstrašit od toho, aby se neotevíraly. Na druhé straně máme zase malé firmy, které velmi často jsou nositelem inovací a které se není, řekneme, logického hlediska musí podrobit licenci, ale jak jsme už slyšeli, ty licence jsou velmi náročné, trvají velmi dlouho a trvají tak dlouho, že za ten rok a půl, který jste zmínili, nebo za kolik měsíců v digitálním světě se může změnit toho tolik, že ten produkt, který firma chce licencovat, už přestane být adekvátní pro každodenní život. Pan Benda asi tuší, kam bude mířit moje otázka. Jednak chtěla jsem se zeptat, jakým způsobem Česká národní banka bude dohlížet na plnění nejenom litery toho nového zákona, ale i toho duha toho zákona, což je otevírání bankovní infrastruktury a k těm dalším otázkám licenční otázka můžeme se dostat až za chvíli. Jsem napřímo, dobře, děkuju. Přeji vám všem dobrý den. Takže v té vaší otázce, jak budeme teda dohlížet na plnění, já bych v první řadě bych řekl, že neříkám, že musíme být na sebe pyšní, ale můžeme být na sebe svým způsobem hrdí, protože jsme jedna z 8 zemí zatím z celé Evropské unie, která implementovala PSD2 směrnici a transponovala ji do zákona, zatím do toho zákona o platebním styku. A za to díky jednak ministerstvu financí, i politikům, že prostě věděli, že to je klíčová věc, že to je důležité, ale nemalá zásluha, musím říct, i centrální banky, která se na tom aktivně podílela, která se podílí na tom, že ta směrnice nebo že ten zákon je implementován do regulace. Co se týče toho procesu, ještě možná bych řekl něco k těm penězům, jo? Protože to bylo strašně zajímavé, ty peníze a tak dále. Bylo tady řečeno, jak se rozvíjí ty terminály, bezhotovostní platební karty. Já akorát, když se kouknu na naše statistiky, tak nám ročně roste oběživo o 8-9%. To znamená, Češi mají rádi hotové peníze, Češi mají rádi papírové peníze a teď jde o to, jestli centrální banka má být někdo, kdo na jedné straně, jako věřím tomu, že ty lidi, kteří tady sedí a kteří zajímají o inovace, chtějí v podstatě, aby ten stát nějakým způsobem to pustil, aby podporoval vlastně ten inovační potenciál. Pak ale centrální banka nemůže být ten, kdo násilím tlačí lidi k tomu, aby přestali používat hotové peníze. Ten vývoj musí být spontánní. Takže já říkám, že u nás je zatím trend opačný, to znamená, lidi spíše zvyšují užívání oběživa. Máme 65% transakcí a kupujeme nové stroje, protože nestíháme samozřejmě zpracovávat. Co se týče licencí, licencování těch subjektů nebo donucování bank, teda nejprve, jo, ta směrnice je účinná, je transponovaná do českého práva, banky proto musí zákonné požadavky plnit a je samozřejmě otázkou dohledu, jak k ním bude přistupovat. Nepředstavujte si to tak, že prostě ten dohled přijde, když uvidí, že ta banka úplně všechno neplní, tak ji okamžitě vysolí nějakou masnou pokutu, aby si to příště pamatovala a už to nedělala. Máme víc nástrojů, protože nám jde o to spíš, aby to fungovalo, ne abychom nějakým způsobem sankcionovali za každou cenu instituce. To jde nám všem. Jo? To znamená, můžeme požádat o nápravné opatření, můžeme s nimi jednat. Ty banky samozřejmě velmi aktivně komunikují s tím dohledem.
A je to záležitost skutečně dohledu, bankovní rada do tohoto nezasahuje, protože ta je z tohoto procesu vyňata, dohledu, jakým způsobem bude s jednotlivými bankami nakládat. My tam máme trošku problém v tom, že my jsme v přechodném období. Máme v podstatě nějakou takovou tu dočasnou lhůtu, krásné slovo, legisvakanční, lhůtu, kdy už je přijatý zákon, platí obecné opatření, které je v tom zákoně o platebním styku, ale ještě nejsou ty prováděcí technické normy, na které čekáme, a ty budou dřív než nejspíš možná na podzim roku 2019. A proto i třeba banka společně s ministerstvem financí vydala to společné prohlášení, ve které dává návod bankám, jak mají přistupovat k tomu. Otázka je, jestli screen scraping nebo API, my říkáme obojí je možné, obojí je technicky možné, obojí je dostatečně bezpečné, ale přednost dáváme přeci k tomu API, ale prostě nenařizujeme nikomu konkrétně, jaký prostor zvolí. Co se týče toho licenčního procesu, naprosto standardní, my musíme přistupovat ke všem účastníkům trhu stejně. Nemůžeme říct, jsou to malé firmy, je to garáž, jsou tam tři lidi, tak my přimouříme oko, prostě dáme jim tu licenci zatím nepotřebujou, nebo dáme jim prostě mírnější podmínky, protože vždycky se na konci jedná o statisíce účtů, které zatím jsou, miliardy korun klientů, které tam jsou, jejich osobní data, a my musíme přistupovat těm jednotlivým subjektům stejně. Ale vlastně ten první krok bylo, neříkám, že se připravuje úplně na to, ale před dvěma lety se rozdělil dohled na dva, na dohled jedna, který se zabývá skutečně těmi finančními institucemi typu systémový bank, bank obecně, pojišťovna a tak dále. A potom jsou ten dohled 2, který se zabývá těmi menšími institucemi a orientuje se přímo na ně. A je i třeba má mnohem větší pochopení pro tu jejich odlišnost od těch velkých bank. Jo. Takže to je administrativní opatření z naší strany. A potom další věc je, centrální banka na svých webových stránkách pro subjekty platebního styku vydala informaci, co, jaké požadavky od nich bude chtít. Usnadnila jim to, protože z toho zákona všechno nevyčtete, že jo? Takže už tohleto, můžete se obrátit všichni formou kvalifikovaného dotazu. Dostáváme jich i k této problematice 100 měsíčně a na všechny odpovíme, na všechny kvalifikovaně odpovíme a jsou zveřejněny na našich webových stránkách, takže některé už nemusíte znova psát a formulovat a můžete se k tomu dostat. Ale tomu licenčnímu procesu ten nelze obejít, protože na konci vždycky stojí ten klient a ty lidi, kteří mají ty peníze, a jejich bezpečnost, jejich osobních údajů a jejich financí my musíme ohlídat. Jo? Já nevím, jestli to je odpověď na vaši otázku. Vy to určitě doplníte nějakou další. Bezpochybně. Nejdřív si dovolím jenom 4 krátké poznámky a pak konečně pustím ke slovu paní náměstkyni. Jednak co se týče v zvyšování hotovosti oběžová na českém trhu, tak myslím, že to je spíš otázka toho, že nám roste ekonomika, máme víc peněz, máme i hotovosti, ale percentuálně, myslím, že se to bude postupně zmenšovat. A jenom pro porovnání, Švédsko má 2% hotovosti na HDP, Česká republika 11%, ale Německo, Rakousko má také 11%. Je to kulturní záležitost, která prostě historickým vývojem. Není to jenom zaostalostí českých lidí. Jo? Je třeba to zase brát v tom kontextu s určitou pokorou. Jo? Děkuju. To bych samozřejmě si nedovolovala jako nečeška říct. Co se týče licenci, tak samozřejmě myslím, že nikomu nejde o to, aby tady na trhu fungovaly pro zákazníky a nebezpečné aplikace, které budou moct tunelovat jejich peníze a špatně zaházet s jejich daty. Spíš jde o to, aby v případě a teď se vrátím k té otázce banka a toho, jak budete dohlížet nad plněním a tím myšlenky otevřeného bankovnictví. V situaci, když banka nebude technologicky připravená, bude se vymlouvat na hlediska fintechu, právě proto používám to slovo vymlouvat, na nějaké technické problémy, tak zákazník, který chce tu aplikaci používat na každodenní bázi, bude čekat, až dokud vyřeší tuhle technickou záležitost s bankou. To asi zatím z mé strany všechno. Teď bych se chtěla zeptat paní náměstkyni, abychom tady nepůsobili jenom konfrontačně. Myslím, že se všichni shodneme na tom, že je potřeba podporovat inovace a tam právě míří moje otázka, jakým způsobem ministerstvo by mohlo podpořit vznik nových projektů a zavádět moderních technologií ve financích. Pěkné odpoledne všem.
Jak může ministerstvo financí v tomto pomoci ve finanční sféře? No, ono mnoho prostoru se nenabízí, protože pořád jsme ve finanční sféře, ve finanční oblasti, která je poměrně striktně svázaná evropskou regulací. To znamená, kde případně prostor evropská regulace dává, tam řekněme, přichází úvaha tomu regulátorovi se k tomu nějakým způsobem postavit a řekněme, otevřít se a trošku ty podmínky změkčit. Třeba v případě ony zmíněné PSD2 se tak stalo, nebo respektive v určitých ustanoveních byly dány regulátorovi režimu diskrecí a bylo využito, že v případě třeba platebních institucí malého rozsahu není stanoveno tak přísné licenční řízení a tak přísné podmínky, které musí být splněny, jako v případě těch standardních platebních institucí. To znamená, není potřeba tam dokládat, že prostě vedoucích osob samozřejmě základní kapitál, že řídící kontrolní systém a další. To souvisí i s tím, co říkal pan Benda. Jo? Samozřejmě ano, centrální banka musí být přísná, přísnost musí být, ale ani ona nemá toliko prostě pole působnosti rozhodnout se, že tu přísnost nebude mít, protože my našimi předpisy, které my z Evropy přejímáme, i svým způsobem tu přísnost nakazujeme, jo? V mnoha věcech také. Takže tak jako on mě pochválil za včasnou transpozici, tak teďka svým způsobem já se jich zastanu, že řada věcí jim tady možnosti ani nedávám. Když se vrátím k tomu PSD2, to je taková docela byla velká diskuze, ona ještě velká diskuze bude. My jsme stlačili vpřed, aby byla odložena účinnost této směrnice. Zejména z toho důvodu, že bylo zřejmé, že bude přechodné období, které bude znamenat jistý chaos. Jo, protože nebudou účinné regulatorně technické standardy, sami víme, jak bylo zmíněno, ještě přijaty nebyly, potom je tam ještě nějakých 18 měsíců účinnost, takže nejdříve to termínově hovoříme, jak zmiňoval pan Benda, na podzim 2019. My jsme se snažili to tlačit, odložit účinnost společně s holandskými kolegy až tady vlastně k tomuhle termínu, ale případně aspoň po vlastní přístupu třetích stran, kdy budou zřejmé ty podmínky. Ale to se nicméně jako nepodařilo, protože jsme v této pozici zůstali na tom Evropském fóru osamoceni. Takže máme tu situaci, jaká je. Určitě tady velmi pomohl trh. Česká spořitelná tam byla jedním z lídrů, prostě zaštítila to celé ČBA, vytvoření toho open banking standardu, podle něho, že jakéhosi návodu, podle něho, že se banky, fintechové společnosti mohou řídit v nastavení vztahu mezi sebou. Jak můžeme podpořit inovaci? Bavíme se o bezhotovosti, jestli je to inovací, nebo určitě byste i zacílila, jak lze podpořit bezhotovostní placení. Jako my nezastáváme už tady i k těm argumentům, které zazněly, přímý regulatorní zásah. Prostě někoho nutit tak a teďka prostě bude bezhotovostně. Ta naše společnost ještě na to není stavěna. Jo. My spíše se snažíme vyzdvihnout nějaké výhody toho a řekněme trošku tím pomoci tam, kde je to možné. A jedna z forem pomoci, kterou byste zmínila a byla zmíněna mnoha na vašich fórech diskutována, je platforma EET, která na případě toho vašeho obchodníka prostě jasně demonstrovala, že i těm obchodníkům, kteří řekněme bránili se tady přijímání těch terminálů, to EET řekněme nařídilo, že tak jednat musí. Jo. Takže to spíš jako nějakým těch případem u nějakých těchto projektů, ale vysloveně, že by teďka ministerstvo financí se rozhodlo něco nařídit a regulovat, jak se mají společnost chovat, tak to asi určitě ne. Ale bezhotovostní placení bezesporu stát bude preferovat vždy a bude se ho snažit podporovat, protože má už řadu výhod, ale to už bylo zmíněno v úvodním speechi a určitě v panelech před vámi. Děkuji. Děkuji. Vy jste zmínila český open banking standard, což je velmi důležitý dokument a na všichni hráči na trhu určitě budou souhlasit s námi, že je to velmi zásadní pro to, aby existovaly stejné parametry, jakým způsobem třetí strany se můžou napojovat na bankovní infrastrukturu. A tu třetí stranu může být klidně i banka, tedy nejedná se jenom o malé firmy. Standard je nepovinný. Jeden z hlavních aktérů, který ten standard vytvářel, byla Česká spořitelna. Proč se nepovedlo tento standard přijmout jako závazný pro všechny banky, pane Salomone? Já úplně přesnou odpověď, proč se to nepodařilo, nemám. Faktem je, že když se o standardu, anebo vůbec o tom, jakým způsobem se bude definovat
to připojení do bank začalo hovořit, tak Česká spořitelna byla bezesporu nejdál. My jsme měli praktické zkušenosti, tak jak jsem říkal, od roku 2015 a na tom stole se toho zase tolik neobjevilo. Jo? Čili dneska je to doporučený standard, ten, který jakoby vychází z toho našeho řešení. Myslím si, že to všichni je správné. A já si myslím, že je to do značné míry i technologickou připraveností jednotlivých hráčů na trhu. Jo? To, že tam jsou různé zájmy možná o to, jako někdo se na to může filozoficky dívat, takže je lepší co nejdéle být uzavřen vůči tomu nově nastupujícímu inovativnímu proudu. A někdo tak jako mi to spíš vítá a hledá v tom partnerství, který může přinést nové příležitosti a lepší služby pro zákazníka. Tam já do toho úplně nevidím a nechci to ani komentovat, ale faktem je, že ta technologická vybavenost jednotlivých hráčů na trhu je různá. Jo? A i ty priority, se kterými se potýkají, jsou různé. Takže může to být pro někoho poměrně nákladné a akceptovat ten standard a podřídit se mu jako není snadné. Tam si myslím, že by to možná trošku proaktivní, ať už ze strany Národní banky, nebo nevím, koho být mohlo v tom smyslu, protože jste zmiňoval v tom přechodném období možnost screen scrapingu versus API. Jo. Můj názor se v tom strašně posunul a vyvinul, protože když jsme to jako začali po právní stránce analyzovat, tak bychom se dostali na tu podstatu. Jo. Screen scraping znamená, že někomu poskytnu přístupové údaje do mého internetového bankovnictví. Většina bank, ne-li všechny, mají ve svých všeobecných obchodních podmínkách zákaz tady tohohle. To nesmím jako klientu dělat. Jo. Je to porušení smlouvy. A to znamená, pokud tady toto budu akceptovat jako jednu z metod, tak vlastně trošku legalizuju nebo jdu proti proudu tady tohohle toho, protože musíte si uvědomit, že ve finále ten, kdo je zodpovědný za data klientů, a k tomu se možná taky dostaneme, je banka, ta je pod velmi silným tlakem a můžeme pod dalším regulatorním rámci GDPR se tady rozpovídat asi taky na dlouho, ale tam my chceme hrát jako jednoznačnou roli záruky, protože jestli si u nás lidi ukládají peníze a mají pocit a důvěru v tom, že je jejich majetek v bance bezpečí, tak úplně stejnou situaci my budeme vytvářet a stojíme si za ní v oblasti dat. A vy jste taky zmínila se souhlasem klienta, tak jste to jako rychle přešla, jo. Ale já budu trvat na tom a proto my budeme v tomhle velmi proaktivní, aby ten souhlas byl skutečně vědomý a aby ti klienti věděli, s čím souhlasí. Protože dneska odkliknout na mobilním telefonu jako souhlasím je jedna věc. Druhá věc je vědomí toho, komu a k čemu dávám souhlas. A tady my teda budeme hrát edukativní roli, protože je to naše zodpovědnost ve finále za ta data, která nám klient svěřil. Tam si myslím, že to je jednoznačně vědomé. A tam si myslím, že se to musíme takhle na těchto fórech říkat. Jo? Protože to velmi často není nejenom vědomý souhlas, ale už vůbec ne informovaný a řekněme dostatečně edukovaný. No. Že vzdělání, co se týče využití dat, je něco opět, na čem se sledujeme všichni a možná patří trošku víc do panelu, který probíhá vedle v místnosti. A ještě se vrátím k tomu Open Banking standardu. Je něco, co ministerstvo financí by mohlo udělat, aby banky motivovalo, nebo v krajném případě nahalo ze zákona přijmout jako závazný standard? No, v podstatě tím závazným standardem mají být ty RTS, které teď nejsou. Jo, tady vlastně budeme očekáváme tak na ten podzim 2019, nebo to nastane jejich účinnost. Oni samozřejmě už z části s námi teď jsou a to finální schválení je za rohem. Takže jako v tuto chvíli žádná závazná pravidla jako se nechystáme vydat. Jo? No, otázka samozřejmě jako tady u tohohle. Jde o to primárně, o to mezidobí, který naštěstí se díky těm bankám pro aktivitě ČBA a prostě těch hlavních klíčových u nás hráčů podařilo tady tím open banking standardem zaplnit, jo, ale v tuto chvíli jako neplánujeme. Pokud se týče vlastně ještě vámi zmíněné dříve otázky ve vztahu k sankcionování, jo, tak my si myslíme, že ono už v současnosti v tom zákoně ty sankce jsou. Jo.
A samozřejmě v situaci, kdy ty RTSK už budou plně účinný, budou plně součástí našeho právního řádu, protože to mají formu podobu nařízení, tak lze v ten moment zvažovat, zdali prostě bychom k nějakým sankcím nepřikročili. Ale to spíš uvidíme, co se na tom trhu stane, řekněme za těch 18-20 měsíců, jakým způsobem se to vyvine. Děkuji. Pan Salomon zmínil to, že už nějakou delší dobu noví hráči na finančním trhu nejsou vnímáni bankami jako hrozba. Tu hrozbou možná budou spíš technologické firmy jako Google, Facebook nebo jejich čínské obdoby, které postupně vstupují do sektoru finančních služeb. Fintech firmy převzaly na sebe, a neříkám, že banky to nedělají, ale ta hlavní funkce fintech firm spočívá spíš v přinášení novinek a jejich rychlé testování. Já myslím, že je to v zájmu nás všech, abychom tady měli pestré prostředí těch malých hráčů, kteří velmi rychle a agilně dodávají třeba ve spolupráci s bankami produkty, které banka není schopna tak rychle otestovat nebo vyvinout. Některé státy přináší nástroje, jakési speciální režime, testovací režime, které po určitou dobu a za dohledu a kontroly orgánu dohledu dovolují těmto firmám ty novinky testovat. Jiné státy zase přináší speciální poradní programy nebo oddělení v rámci dohledu nebo ministerstva financí, které vyhází vstříc těm inovativním finančním produktům. Jak se na tyto nástroje dívá ministerstvo financí a Národní banka? Změněné regulatory sandbox v podstatě těmi evropskými pravidly. Ono jako není mnoho prostoru pro to, kde ten regulatory sandbox se může uhrát. Já jsem zmínila, že třeba jistá forma tady tohoto je zvolená u těch institucí malého rozsahu, platebních institucí malého rozsahu, řekněme, je tam nějaký mírnější žil. Ono tohle bude velkým tématem na evropském poli. Ono v březnu má se zveřejnit nějaký akční plán fintech. Evropská komise má zveřejnit tento akční plán. A v rámci toho by oblastí těch regulatory sandboxů se měla více zabývat. Jo? Zdali prostě lze zvolit nějaké řešení nějakým malým hráčům. Ale samozřejmě obecně se to těžko definuje, že jo? Protože ona zase musíme v rámci té regulatoriky zachovat nějaký level playing field, že jo? Potom je čím se ospravedlní, že prostě ten velký hráč má jako podléhat tolika regulatorním opatřením, kdežto ten malý prostě bude mít výrazně méně. Pokud by k tomu nebyly nějaké závazné důvody a nebyla by prostě řekněme nějaká sladěná strategie ve vztahu k tomuto, ono samozřejmě v určitých oblastech si dokážu představit, že ta regulace dohled může fungovat, když řekněme, je to založeno na nějakým principu risk-based. To se třeba teďka snaží vyvíjet směrnice AML a další, že aby prostě hodnocení těch produktů bylo, a řekněme ten jejich dohled, ty jejich pravidla, byla ve vztahu k té zátěži, k tomu riziku, které představují pro ten systém. Ale to možná už předám slovo, možná nechám kolegu Vendru. Je s tím souvisí dohledová otázka. No, já jako především a pro ekonom asi nepůjdu do těch detailů tady v těchto těch věcech, ale je pravda, že sledujeme ty sandboxy, fintech sandboxy, co se nějakým způsobem organizují ve Francii, v Belgii, ve Spojeném království. Vnímáme to, že obsahují určitou formu taky vzdělávacího systému, že jo, který je za to napojený a tak dále. Je pravda zase na druhou stranu říct, že měřit úspěch tyhle je prostě strašně složité. Jo? A centrální banka aktivně toto nepodporuje, protože skutečně to není v rámci její kompetence ani jako jakým způsobem by to měla dělat. Každopádně, kde jsme aktivní, je poradenství z hlediska toho, když kdokoliv se na nás obrátí s technickým řešením, které nám ukáže, naši specialisté mu k tomu kvalifikovaně odpoví, jestli je to kompatibilní, jestli je to v souladu s regulací a jestli toto lze použít. Jo. A my jsme v tomhle tom velmi otevření a jsme schopni s těmi lidmi jako velmi otevřeně komunikovat. Co se týče těch odpovědí, já už jsem to říkal na začátku, my máme těch podobných dotazů asi 100 měsíčně a na všechny dostanou odpovědi a všechny se dají přečíst. A z hlediska toho, jestli víc mít, jako mít je efektivnější mít hodně řešení vedle sebe nebo jedno,
Samozřejmě z pohodlnosti regulátora, ale i třeba z pohodlnosti těch účastníků trhu by bylo ideální, kdyby se dohodli na jedno řešení. Protože bychom měli jednu platformu, ke které bychom byli schopni potom dávat naši dohledáři poradenství, říkat jim, jakým způsobem konkrétní věci řešit a tak dále. Na druhou stranu centrální banka určitě nebude prosazovat a nutit všechny, aby převzali řešení České spořitelny nebo prostě jiné banky nebo naopak jednoho fintechu, protože v tomto ohledu respektujeme trh a respektujeme to, že ta efektivita většinou vzniká právě z té různorodosti. Většinou ale ta různorodost vede potom k tomu, že něco zanikne, ale prostě něco zůstane a to potom se prosadí, že jo? Vzpomeneme si na VHS, Panasonic a jiné věci, jo? Prostě standardy pro zásuvky a USB a podobně. Nakonec zjistíte, že stejně nakonec jedno to řešení nějakým způsobem ukáže se optimální a to přesně ostatní a do toho centrální banka jako regulátor nesmí a nemůže vstupovat. To je samozřejmě, pokud ty firmy splňují regulatorní požadavky, pokud neprovádějí nic, co by bylo v rozporu s našimi zákony, tak mají naprosto volné pole působnosti. A my jediné, co jim můžeme ale na druhou stranu pomoci nebo udělat, je, že poskytneme poradenství, pokud se na nás obrátí. Ale organizace nějakých sandboxů a tak dále, to určitě není nám. Myslím si, že i tak máme kompetencí dost a myslím si, že to už by zase spoustu kritiků vedlo k tomu, že by řekli, že ta centrální banka už neví, co všechno došlo zasahovat a jakým způsobem ovlivňovat ekonomiku. Minimálně v finančním prostředí by to asi nekritizovalo, určitě by uvítalo vznik nějakého styčného důstojníka pro své odvětví, ale to nechme teď stranou. Poslední otázka, která se týká podpory inovací ze strany státu, nezvažovalo by stát dohled nebo regulátor minimálně zavedení a de minimis podmínek pro malé a střední podniky, stejně jak to je v případě nařízení o prospektu? V případě těch de minimis, no, to se, zatím jsem tohle zmiňovala, že může to být využito, nebo řekněme nějaké jemnější, mírnější podmínky využity, když taky ta evropská legislativa dovolí. Jo, že ono prostě bohužel v té finanční sféře jsme opravdu ve velice regulované oblasti ze strany EU, jo, a většinou ta možnost pro těch národních diskrecí jako toliko využita není. Jo. My se snažíme bavit s tím trhem a v situaci, kdy prostě se ukáže, že by bylo jako dobře aspoň nějakých diskrecí využít, tak věřím, že se tak snažíme. Jo. Pokud by to tak nebylo, tak mě opravte a se zamyslím a budeme řešit, co s tím a co dál. Ale zrovna ohledně té PSD2, kterou jsme řešili, tak tam ty mírnější podmínky jsou stanoveny v případě těch institucí platebních služeb malého rozsahu a ještě v případě instituce elektronických peněz malého rozsahu. Takže v tomto případě, když je ta možnost, tak věřím, že se tak snažíme. Jo, že nejdeme striktně ještě udělat větší regulaci, pokud tak není, že by vyžadovala ochrana klienta nebo řekněme nějaké tržní selhání. No, stručně, to skutečně asi není otázka na centrální banku. My nejsme iniciátor tady těchto věcí. My jsme příjemce v podstatě už legislativy, kterou a naším úkolem je něco nejlépe implementovat a prosazovat. Takže na to tomu se vyjadřovat nebudu. A s přesunem transakcí do digitálního prostředí je spojeno i to, že se do ní přesunuje i trestní činnost. Samozřejmě stát na to musí reagovat různými opatřeními a patří mezi ně třeba i zákon proti prání špinavých peněz a financování terorismu, který je známý pod zkratkou AML. Tento zákon, když samozřejmě opět chrání naše prostředky a naše data, a má často negativní dopad na firmy i ty, které finanční prostředky neprovádí a vyžaduje od nich, aby identifikovali každého zákazníka a podle ty příslušné směrnice. Je to něco, s čím by ministerstvo financí mohlo něco udělat, aby zmínilo tenhle dopad? Tady těch předpisů proti praní špinavých peněz samozřejmě tady na sebe naráží dva principy. Jeden ten prostě ochrana a dosažení toho cíle a druhá, aby prostě ty předpisy vypadaly tak a fungovaly tak, aby neomezily tady ty současné trendy, o kterých se bavíme. Jo. A samozřejmě najít tu rovnováhu jako je věc složitá. Co je jistým prvkem pozitivním je, že ta nová směrnice AML teďka hodně pracuje na takovém
založeném na riziku. To znamená, že v případě nějakých produktů by ty zátěže ve vztahu těmto produktům měly být ohodnoceny ve vztahu, jaké riziko pro ten systém představují. Jo. Tak to je takové, řekněme, jisté jako zlepšení toho přístupu, což znamená, aby řekněme, tady ty nové platformy, nové produkty úplně a priori zablokovány nebyly. Ale my jsme zrovna ta část, tak tohle je věc, kterou primárně řeší finanční analytický útvar. A logicky se k tomu musí jako stavět s nejlepším svědomím, aby praní špinavých peněz jako bylo omezováno, ale my za nás stavíme k tomu v těch diskuzích, kde se snažíme mít k tomu ten konstruktivní přístup a zase srovnávat a konfrontovat je s tím trhem. Ale jak říkám, teďka bude vlastně v rámci nové té směrnice a její implementace do právního řádu řadu věcí a řadu otázek znovu otevřeme ty, které vlastně doposavadě v našem právním řádu zakotveny nejsou. Takže věříme nebo snažíme se, aby to tak bylo. Můžu ještě krátce k tomu, v podstatě princip, ten cílem té regulace není bránění moderním technologiím, jo? To není, ale prevence rizik, a to se táhne od toho mikro až po ten makro pohled, co ta centrální banka dělá, to znamená zabránit rizikům a regulovat rizikové aktivity. To znamená, máte na jedné straně samozřejmě podporu využití moderních technologií, klientský servis a pohodlí a tak dále, a na druhé straně máte zase prevenci kriminálních aktivit, ochranu investora a je to vždycky výsledkem nějakého kompromisu. A je třeba říct, že Česká národní banka na rozdíl třeba některých regulátorů nechodí nad rámec toho, co by měla dělat. To znamená, skutečně snažíme se naplňovat to nutné maximum, co máme, ale určitě nejsme v tomhletom nějakým způsobem proaktivističtí, že bychom šli dál, než po nás požaduje zákon a regulace. Se zákonem a směrnicí AML je spojená identifikace na dálku video, nebo identifikace pomocí video, kterou jsme naše poslední setkání s panem Salomonem debatovali, že to je něco, co bychom uvítali všichni na trhu. Protože ti z vás, kteří mají moderní mobily, a které umožňují třeba identifikace pomocí biometriky a snímání vašeho obličeje, určitě by takovou novinku uvítali. A ta novinka třeba v Německu není novinku, ale je běžně používána. Český zákon identifikace na dálku umožňuje, ale způsobem takovým, který není úplně přivětivý pro biznes. A myslím, že tady se na tom opět s panem Salomonem shodneme. Opět asi otázka na ministerstvo financí, jestli v tom ohledu může něco udělat. A pak bych se zeptala i pana Salomona, jestli je to něco, co by on jako za banku uvítal. Ano, máte pravdu. V současnosti je to v tom zákoně definováno tak, že to, řekněme, tu identifikaci na dálku moc neumožňuje, protože je tam prostě taková nějaká větička za fyzické přítomnosti a teď jak to interpretovat, jo, tak spíš ne. My máme domluveno s FAU, že při implementaci vlastně té nové směrnice, což byly teďka záhy, jo, bychom se na tuto oblast chtěli podívat, protože vnímáme, že to je poměrně stěžení věc pro trh a že ten systém už je tak daleko, že prostě takový to chození na pobočky a prostě ta fyzická přítomnost, že už je to do velké míry překonáno. Jo. A je potřeba prostě vymyslet způsob, kterým by se ta identifikace na dálku dala dělat tak, aby jsme prostě ten vývoj neblokovali. Ano, uznávám. Jo. Tohle bude to věc diskuzí a určitě tady tomuhle trhu rozumíme a rozumíme těmhle potřebám. No, tam je strašně fajn si uvědomit, že vlastně to je o konkurenceschopnosti. Jo. Protože pokud tak, jak třeba v oblasti té směrnice PSD2 došlo k určité harmonizaci jako minimálně napříč Evropu a všechny ty státy a tudíž komerční subjekty jsou si de facto rovny, jo. Tak tady v tomhle případě tomu tak není. Jo. A dneska je běžný, když prostě potom někdo podniká z Německa nebo od někud, kde je ten zákon trošičku vykládán a možná i jinak formulován, tak to není o tom, že bychom potřebovali klienty nutit chodit do poboček, ale technologicky to určitě zvládneme, ale ten legislativní rámec tam to neumožňuje, tak proto bychom to hrozně přivítali, tu harmonizaci, ať máme všichni stejné podmínky, ať to není jenom služba Revolut, která může otevřít na dálku jakoby účty českých občanů, ale aby jsme případně mohli něco podobného udělat i my směrem ven. Jo, to budeme
budeme rádi. Já ještě k té poznámce, protože vy to, Marie, pořád jakoby stavíte tak, že by se těm fintechovým společnostem mělo jakoby pomoct, usnadnit a podobně. Já si myslím, že tam fakt jako je potřeba měřit stejným metrem, ale právě proto, že jsem se do toho prostředí fintechu a startupu dostal z mého předchozího života taky z té regulované sféry, tak mě vlastně od začátku ani nenapadlo, když jsme chtěli jako dělat ty věci ve velkém rozsahu, že bychom se té regulaci nesnažili vyhovět, protože jsem věděl, že to není možné. Jo. Ale upřímně řečeno, je spousta nově vzniklých firem, kde nejsou lidé, kteří by měli zkušenost toho regulovaného prostředí. Oni si velmi často představují ty věci jednodušší, než skutečně jsou a nevidí ty důsledky. Takže já bych chtěl jakoby vyzvat, aby každý, kdo skutečně chce zlepšit finanční služby, tak aby i rozuměl tomu trošku. Protože to není jenom o tom položit dotaz do Národní banky, Národní banka odpoví, ale ta snaha a mít tam lidi, kteří se tady tou oblastí zabývají, to prostě něco stojí a je potřeba si uvědomit, že to je součástí téhle hry, jo? A i toho partnerství, protože jinak, tak jak jsem říkal na začátku, se ty dva světy míjejí. Jo? Oni se prostě v některých věcech vůbec nemůžou pochopit. Jo? Tak to je jako zase moje výzva, my fakt jakékoliv partnerství s těmihle společnosti nejenom vítáme, ale i vytváříme pro ně prostor. Ale lidé, kteří zatím stojí, musí mít upřímnou snahu jakoby pochopit, v jakém regulatorním rámci se pohybujeme. Já jsem ráda, že jsme asi poslední otázku uzavřeli poměrně smířivým způsobem. Jsem nemyslela o tom, že je potřeba změnit zákon tak, aby umožnil video identifikace a budeme určitě v tomto ohledu spolupracovat. Já bych nyní velmi ráda otevřela prostor pro otázky z publika, ale než předám mikrofon na první osobě, poprosím ještě Sašu o poslední 2-3 minuty komentáře k tomu, co tady bylo řečeno. So just two observations, if I may. The first is, I think all of us in the financial services world are at a tipping point or an inflection point in terms of what the relationships and what our core competencies are. And what I mean by that is, if I look at the over the last 2 years, just as an example, the relationship between fintechs and banks. Perfect example, 2 years ago at Stockholm Tech Fest, the conversation between the fintechs and the banks were very much who's going to beat who, who's going to win. It's a zero-sum game. Someone wins, someone loses. This year, the theme was completely different, and it was because fintechs and banks, I think, have realized that there is an opportunity, to your point, to actually partner based on core competencies. There is no question that banks will continue to be the purveyors of trust, you know, the paragons of compliance, the ones that understand the regulatory framework and environment, have very close cooperations with the central bank and the Ministry of Finance. That's not the core competency of fintechs. In most cases, the core competency of fintechs is a great user experience and solving some sort of a simple problem in a very, very user-friendly way. When those two come together, if we think about the consumer of the future, it can be very powerful. But I think what's even more interesting is thinking about how the roles of the central bank, the roles of the Ministry of Finance, the roles of companies like MasterCard, how we come together to have different conversations and really identify what the problem is. So just a quick example there is, you know, again at Stockholm Tech Fest this year, there was a comment from the CEO of one of the biggest Swedish banks, actually a call out and a plea to the fintechs in the audience to say, all the work that you have done on payment solutions are really interesting, but where we really need as banks more interesting partnership, more innovation, is actually in the space of regulatory technology. So how do you actually then help us, which are very strongly based in compliance and regulation, to bring new ideas to the table? So I think as I listen to the conversations today, I think it's how do we change the framework of the conversations that we're having, who we're having, who we're inviting to the table, and how we listen to one another. And from a MasterCard perspective, I think that's also very similar in terms of as we think about digital societies and smart cities, most people wouldn't think to bring MasterCard to that conversation. But as a technology company that has incredible global reach, incredible data assets, we have a very rich contribution to make. And then the last comment I would make is maybe just a point of encouragement. We did a very interesting study of 100 countries around the world that looks at the digital evolution of entire countries. So not payments,
not banking, but entire countries and economies, based on the current pace of evolution and the current rate of evolution. And it's probably not surprising that the Nordics are in the upper sort of standout, you know, really impressive categories because they have lots of digitization and a history of fast moving. But what I think is really pertinent for today's conversation is we've heard references to Singapore, we've heard references to Estonia. In the data that we've collected, the Czech Republic, Estonia, Singapore, New Zealand are all in the same category, on the edge of bursting out from the societies that you have today to moving into a digital Czech society, which is the theme of this conference. So I would just say thank you for inviting us here and thank you for the rich conversation. You're on a path to incredible momentum forward. So I look forward to coming back potentially and seeing how things evolve in the coming years. Děkuji, tak konečně čas pro otázky. Viděla jsem tady pana, poprosím, a pak vzadu a ještě třetí osoba. David Valiček, Ministerstvo pro místní rozvoj. Chtěl bych se zeptat, jak si představujete finanční služby za 10 let a co pro to stát má a nemá udělat? Je to otázka tak do tohohle z toho pléna. A případně druhá část otázky, jak pomoci českým inovativním společnostem ve finančním sektoru, tak aby ten dosah přesáhl hranice České republiky, to znamená jakoby zvýšení konkurenceschopnosti českých inovativních podniků. Co je proto možné, nebo co byste si představovali, jak Česká republika má tomu pomoct? Tak jenom krátce, já se přiznám, že jako plánovat na 10 let dopředu vždycky strašně ošajslých, jak se říká, protože když si vzpomeneme, když se privatizoval Telekom, tak jedna z těch podmínek bylo, že 20 let bude udržovat telefonní budky, aby si každý mohl zavolat na ulici za peníze. Jo? Přesto se to pořád dělá. Ty budky máme, pořád ještě někde stojí, že jo? Prostě já jsem se jedný jednou schovával v dešti, že jo? Takže skutečně plánovat takhle dlouho dopředu. Třeba Centrální banka skutečně si myslím, že se snaží inovat, mluvili jsme o hotových penězích. Ale vedle toho dneska nepadlo ani slovo, překvapilo mě, že ta otázka tady nepadla, mluvíme o inovacích okamžité platby, jo? Instant Payments. Projekt, který se rozběhl v roce 2015, loni jsme už měli pilotní projekt na to s jednou bankou, platby, které se uskuteční během 3 vteřin na základě platformy, která poběží přes Centrální banku. Vedle Certisu a Amosu se vytvoří nový systém, ten XAMOS, velmi dobře zajištěný, každá transakce do 3 vteřin se zrealizuje velmi laciný. Jo, ta cena, kterou Centrální banka bude bankám, které se na to napojí, a 13 bank už vyjádřilo skutečně připravenost a ochotu se do toho zapojit, bude 10 halířů za transakci, to znamená to, co mají banky v rámci Certisu u nás. Jo, a tohle si myslím, tam je obrovský prostor, třeba proto, jestliže vy jste mluvil o tom mezinárodním přesahu těch fintechů, jo? Ten systém bude fungovat, že my nejsme v eurozóně, tak bude fungovat v rámci korunové zóny, jo? Prostě v rámci České republiky. A já tam vidím obrovský potenciál pro tady tyhle fintech firmy, propojit ho se stejným systémem, který vzniká v eurozóně, aby se dali dělat mezinárodní prostě přeshraniční platby v tomto režimu. Jo, to si myslím, že to je věc prostě, která mě by zajímala, a přiznám se, že já nemám moc velkou fantazii z hlediska využívání té platformy třeba těch třetích stran, o kterých se tady bavíme. Já mám 2 účty a nemám čas ani nějak moc porovnávat ty jednotlivé bankovní projekty a tak dále, které se nabízejí. Ale co mě by třeba jako skutečně pomohlo vědět, že mám prostě, jsem schopný velmi rychle udělat platbu. Pro obchodníky to může být velmi zajímavý, protože nic proti platebním kartám, že jo? Ale ty poplatky u nás v České republice nejsou malý, teda z ty platební karty. A tady by byl by tady konkurenční prvek, v rámci toho, který by skutečně vedl k tomu, že i ty platby by se zlevnily a byly by pro obchodníky atraktivnější. Mluvili jsme o tom, že obchodníci u nás neradí přijímají hotovost, nebo spíše přijmou hotovost, než bezhotovostní platbu. No, jestliže z té bezhotovostní platby platí 4, 5, nebo já nevím kolik procent, tak je normální. 0,7, myslím. 0,7. Ono ten problém je spíš na 20%, na který mluvila paní Upáková, a to je právě EET nějak způsobem zrovnoprávnila. 0,7% nebo 0,7 částky? 0,7%. Dobře, tak náš obchodník u nás v Klecanech by řekl jiný číslo, ale dobře. Každopádně, já ten trh nesleduju a tak dále. Jako tam vidíte obrovský potenciál v tom, že bych asi prostě přesahl.
bezhotovostní platby určitě. Nevidím ho moc v těch, zatím u nás, těch elektronických penězích, protože to je zase úplně něco jiného. I když pro nás by bylo samozřejmě pro centrální banku čistě z egoistického zájmu velmi dobré mít všechny peníze bezhotovostní a elektronické, protože kdybychom třeba jednou zase v budoucnu zvažovali nějaké mimořádné opatření v podobě záporných úrokových sazeb, na kterých jeden teďko nemůže, tak by nám ty lidi neměli kam utíkat do hotovosti. Jo, a tím pádem efektem měnové politiky by byl výrazně vyšší než v ekonomice, kde funguje hotovost. Takže z hlediska našeho sobeckého zájmu, nebo sobeckého zájmu nás všech, efektivního provádění měnové politiky by ta bezhotovostní ekonomika byla asi lepší. Ale zase nesmíme to tlačit samozřejmě na sílu, musíme se přizpůsobit i tomu, jakým způsobem se vyvíjí ta společnost. A tam může dojít k obrovskému zlomu, nechci být jako nějakým způsobem impetentní, třeba generační, jo, že najednou se třeba překlopí ta generace a ta bude chtít jenom bezhotovostní platby a bude chtít jenom bezhotovostní styk, ale bude to vyžadovat i od toho státu, i od ministerstva pro místní rozvoj, aby nemusela chodit na finanční úřady, na poklady platit a tak dále, aby všechno si vyřizoval elektronicky, ale to si myslím, že je asi už přesahuje to téma, o kterém tady hovoříme. Také ráda jako kolega z MMR vyslechnu, co by stát měl udělat a předám slovo panu generálnímu ředitelku. Já nevím, jestli stát měl udělat, tak já... Stát měl a neměl udělat, jo? Jo, jo. No, ale ty pětiletky nebo desetiletky a strategické plány, jako ty, na konferenci před 15 lety byste slyšeli, že prostě do toho 5 let nebude žádná pobočka, jo? A naopak jako největší e-shopy otevírají fyzická kontaktní místa. Jo? Čili ten svět se díky těm technologiím mění velmi rychle a i díky tomu, co ta mentalita toho zákazníka vlastně je ochotná a schopná absolvovat. Ta sociální interakce, fyzická interakce si myslím, že zůstane jakoby stále velmi důležitá. Jo? A to je moje vidění světa. Ale já vnímám třeba, když se díváme na ty milníky, tak já velmi často tu směrnici PSD2 a tu regulaci s tím spojenou přirovnávám k některým jakoby zlomovým momentům. Jo? Protože ta první verze otevření bank byly otevírací hodiny na pobočkách. Ten druhý milník bylo zavedení internetového bankovnictví. A tím dalším milníkem si myslím, že může být tato směrnice, anebo to otevření, protože já věřím, že dojde k většímu a těsnějšímu propojení firm, které nabízejí uspokojení těch primárních potřeb a finančních potřeb a služeb. Jo. Jenom si nemyslím, že prostě banky budou dodavateli komodity. To si nemyslím. Že dojde k propojení, protože nikdo se nebudí ráno a nechce si vzít úvěr, ale každý sníme o něčem, co bychom si pořídili, kdyby jsme zlepšili svůj život. A banky jsou tady od toho, aby jsme ty sny uskutečnili rychleji s nás a pokud možno zdravě. Jo. Takže tomu věřím, že k té konvergenci dojde. A tam si myslím, že by jsme měli mnohem víc vtáhnout do hry stát. A stát by měl definovat tady tuhle vizi státních služeb, které se takhle napojí na ty finanční služby. Jo. To znamená, ať už je to zmiňovaný portál občana nebo prostě veškerý poplatky a záležitosti. Jste začala tou pokutou. Já se přiznám, že jsem včera platil pokutu do Rakouska, protože mě tam vyfotili někdy před koncem roku. A až na ten poplatek spojený se zahraniční platbou, to bylo okamžitě vyřešeno. Tak to bylo jediné, co mě tam jako trápilo. A to bych si přál taky, jo, aby když už teda člověk má zaplatit pokutu nebo poplatek za psa, nebo za popelnice, za odvoz odpadu a podobně, tak aby to udělal skutečně takhle, aby měl služby a k tomu právě si myslím, že ty instantní platby a ty nástroje prostě povedou. No. To je jakoby moje vidění světa optimistické, věřím, ale správné. No. Doufám, že je to správné. Máme ještě dvě otázky, jedna vzadu, poprosím mikrofon. Jak to se vědomí, dobrý den. Já bych si chtěl zeptat pana Bendy. A podle zkušeností, které máme z ohlasu trhu a podle toho, co jsme tady dneska slyšeli, proč trvá delší dobu získat společnosti licenci u České národní banky, než postavit vesmírnou loď a poslat jí na Mars? Proč je trvá delší dobu získat startupové nebo jakékoliv jiné společnosti a licenci u České národní banky dnes, to znamená třeba 1,5 roku, než Elon Musk postavil raketu a poslal ji s autem k Marsu? Což trvalo kratší dobu. Děkuji.
zaprvé, já mám dojem, že ta raketa tam ještě nedolétla teda. A že to pár měsíců možná jako poměrně dlouhou dobu bude trvat a kdo ví jestli. Protože jak známe Elona Muska, hodně to je o propagandě, reklamě, že jo, a potom v nějakém dalším závěsu zatím potom jdou ty reality. Ale já nevím, jak dlouho trvá přesně proces každého konkrétního jednotlivého. Někdo to má asi rychleji, někdo to má delší dobu. Záleží na tom, jestli je schopen splnit všechny regulatorní požadavky. Já jenom řeknu pro zajímavost, abyste věděli, čím se my zabýváme, taky mimo jiné. Teď vlastně zákon o spotřebitelském úvěru, který přešel v platnost loni na podzim roku 2016, tuším. Tak způsobil, že v podstatě i proti, neříkám proti odporu centrální banky, ale proti určitému protestu, že to není segment, který my bychom měli regulovat a že to patří pod čojku, tak jsme dostali pod sebe segment, který má 175 tisíc registrovaných subjektů, které my musíme přelicencovat. To jsou ty různý zprostředkovatele těch finančních služeb, prodavači pojistek, že jo, hypoték a tak dále. Všechny musíme přelicencovat. Ne všichni si asi o to požádají, ale je jich poměrně hodně. A díval byste se, jaký mají i ty poměrně zavedená jména. Občas problémy s tím dodat všechny papíry, které mají dodat a které mají vypsané na internetu, co mají dodat. Někteří třeba hrají o čas a říkají si, tak ještě carpe diem, utáhnu to na pár měsíců, co se dá, poskytnu pár úvěrů za vysoký úrok a pak už to prostě zavřu. A někteří mají skutečně problém s tím, že nejsou schopni splnit okamžitě ty všechny regulatorní požadavky nebo ty požadavky na tu licenci. A není to proto, že by centrální banka to nějakým způsobem neúměrně zdržovala, ale protože někdy je tam problém na straně toho důkazního břemene toho subjektu, který není schopen všechno splnit. Ale přiznám si, že srovnávat to s letem na Mars, teda... No asi, možná, že ne, možná, že je složitější žádat o tu licenci všude, ale to není bohužel, my si nevymýšlíme tu regulaci. My dostáváme v podstatě harmonizovanou v rámci Evropské unie. Centrální banka nemá legislativní pravomoc, nemůže si se malou omezenou, můžeme vydávat ty vyhlášky a nařízení, ale to jsou vesměs doprovodné v podstatě akty k těm zákonům, které schvaluje parlament. A parlament většinou v této oblasti schvaluje věci, které mu přijdou jako povinnost harmonizovat do určitého data z Evropské unie, takže z Evropského parlamentu. Takže my jsme jenom ten exekutor, který pak provádí v podstatě tu a naplňuje tu regulaci, tak jak jsme ji dostali od poslanců. Třeba by tenhle problém řešila už tady Sašem zmíněna RegTech, čili Regulatory Technology. Já jsem dělala ještě jednu otázku tady u slečna uprostřed. Můžu poprosit mikrofon. Dobré odpoledne, Sandra Brožová, Metropolitní univerzita Praha. Já vám děkuji všem, teda účastníkům, za zajímavou dynamickou diskuzi. A už od začátku mě teda napadla otázka na pana inženýra Bendu, který tady zmínil, že je teda naším velkým úspěchem, že jsme jeden z 8 členských států, který transponoval včas tu směrnici o platebních službách na vnitřním trhu. A chtěla bych se teda zeptat, co to znamená na té evropské úrovni, protože všechny členské státy mají povinnost k datu účinnosti té směrnice vlastně provést tu transpozici. A jestliže teda 20 z 28 členských států to neudělalo, tak teda zaprvé ty všechny členské státy budou teda čelit sankčnímu řízení o porušení smluv před soudním dvorem Evropské unie a bude jim teda hrozit ta finanční sankce. A za druhé, evidentně teda ta regulace těch platebních služeb na té evropské úrovni se teda zatím úplně jakoby nepovedla v tom smyslu, že... Máme už opravdu málo času, můžu poprosit o položení otázky? No, že teda ve všech těch členských státech, když teda 20 z 8 to neprovedlo, tu směrnici, tak jak to teda bude fungovat, ta jednotná evropská regulace? Protože to je spíš věc ministerstva financí, tak já si teda dovolím zodpovědět na tu vaši otázku. Ono samozřejmě ty termíny u těch evropských předpisů a
předpis termínu pro jejich transpozici se poměrně vždycky šibeníčí. Jo. A tady to bylo samozřejmě jako také zřejmé, ukázalo se to s tím, že v podstatě řada té doprovodné legislativy ještě ani nebyla přijata, to jsou konkrétně ty regulatorně technické standardy. Samozřejmě víte, záleží situace v tom, kterém státě. Někdy může být prostě problém jako nějakých zájmových hráčů, který se odrazí v parlamentu a zbrzdí přijetí toho kterého zákona. Někdy může být problém prostě, že mají volební rok. My jsme sice volební rok měli, ale přesto zrovna tuhle směrnici se podařilo protlačit a respektive zákon o platebním styku. Většinou ta Evropská komise tak rychle nejedná, jo? Že bychom řekli prostě 13. ledna tak, a to znamená, mělo být transponováno, nebylo, to znamená prostě od února března ten, který stát prostě platí a už prostě proběhlo řízení Evropské komise nebo u Evropského soudního dvoru. Většinou prostě tam probíhají dotazy ze strany, většinou tak do měsíce, do dvou, po termínu té implementace se Evropská komise dotáže, tak milí státe, jak si na to. Jo? A stát vysvětlí prostě v jaké fázi tady to, ten předpis se nachází, jestli už je v parlamentu, nebo prostě jestli už je předpřipraven a co vedlo ke zbrždění. A většinou záleží podle urgentnosti toho daného předpisu i Evropská komise zaujme ten svůj postoj. Ono namátku například, co jsme transponovali relativně nedávno, je to asi tak rok zpátky, a bylo to v termínu po třech letech. Jo, takže v podstatě už tři roky jsme byli po termínu a byla taková ta směrnice slavná, ještě trošku mimo finanční fórum, jo, směrnice o rozpočtových rámcích týkající se těch fiskálních pravidel a implementovali jsme ji do zákona o pravidlech rozpočtové odpovědnosti. A za celé ty tři roky žádné sankce prostě Česká republika nedostala. Takže jak bych řekla, není na to jednotný mustr, není to jednotný mistr, co to znamená, jestli ten stát, ty další státy budou sankcionovány, záleží většinou, o který konkrétní předpis se jedná. Ale asi dřív, než do konce tohoto roku, nebo začátkem příštího bych neočekávala, že prostě ty státy budou sankcionovány. Ale ano, máte pravdu. V situaci, kdy jsou stanoveny nějaké termíny a máme vytvořit jednotný, transparentní, harmonizovaný trh, tak finančních služeb EU, tak asi není vhodné, že některé státy tady prostě k tomuhle se ještě nepřistoupily. A řekněme, těm fintechovým společnostem v tomto případě není možněno realizovat tam, kam by rádi chtěli. Jestli tímto způsobem cíl váš dotaz, já jsem mi zodpověděla. Poprosím ještě poslední otázku tady vepředu. Jiří Dědovič, CEC. Dobrý den. Já bych rád využil té možnosti, že tu máme zahraničního hosta a zeptal se paní Krstič, co byl ten vlastně prvotní impuls ve Švédsku, který rozjel ten trend toho bezhotovostního placení nebo obecně bezhotovostní ekonomiky k ekonomice a také, co by vlastně ze svých zkušeností ze Švédska a z Kanady doporučila v České republice, aby více tento trend podpořil. Jestli to může být třeba například větší rozvoj moderních platebních prostředků ve státní správě a podpora třeba věcí terminalizace úřadů, či nějaké vaše tipy, které byste na závěr mohla nám takhle případně sdělit z našich zkušeností. So what you're really asking for is what's the magic, or what's the secret sauce, or the magic, the silver bullet, of which there is none. So I hope I don't disappoint you from that perspective. I guess as a general comment, I would say I think conversations that you're having today are critically important because of all of the things that I mentioned from a Sweden perspective, I do really think the intent and the very focused conversations between key stakeholders in terms of government and private sector and consumers in terms of determining what is the need and what is the potential outcome is really critical. I also think that there is a very important consideration about how do you solve for the majority while acknowledging the segments that may be left out or that may need to be acknowledged or addressed separately. So we do have in Sweden, despite the very, very clear move and heavy use of electronic payments over cash, we still do have questions from the elderly. We still do have questions from people who live in far northern communities or more rural communities about how do they get served well, knowing that bank branches are closing and that it's not as easy to access. Out of time. So I think the question is intent. Thank you. A já bych ráda poděkovala taky českým hostům za účast v debatě, protože nebyla příliš konfrontační, ale společně budeme dělat všechno, aby finanční rozvoj byl mnohem dynamičtější než dneska. A vám děkuji za vaše dotazy a účast.